Ahoj děti, vítám vás na třetí lekci domácí výuky plavání. Dnes budeme pokračovat ve výuce prsového kopu. To znamená, že dnes proběhne druhá část. Co budeme potřebovat? Naše židly, zvýšenou podložku v podobě nějaké větší knížky a obyčejnou pedláhev. První část cvičení bude probíhat ve stoje. Můžete využít oporu o zeď anebo oporu o skříň jako já. Postavíme se přes skříň ve vzdálenosti 10 až 15 cm. Chodidla jsou rovnoběžně. Spažíme. Pohled směřuje dopředu. Zvedáme nohu a zároveň se nadechujeme. A kopírujeme skříň do úrovni pánve. Výdechem nohu vracíme. Špičku tlačíme nahoru. Totéž provádíme i na druhou stranu. V případě, že zvládáme cvičení na obě dvě strany, přistoupíme ke střídání stran. Nezapomínáme na dýchání. Nahoru nádech, dolů výdech. Nyní navážu na předchozí cvičení. Použiju podložku. Budu již napodobovat prsový kop, a to jednou anebo druhou nohou. Cvičení bude probíhat na židli. Kleče na kolenou vytvoříme chodidly písmeno V a rozevíráme od sebe tam a zpět. Při dalším cvičení si mezi stehna vložíme pedláhev. Snažíme se rozevírat chodidla co nejvíce, opět dodržujeme písmeno V. Nyní se posadíme na židli a budeme napodobovat předchozí cvičení. Ti, co mají delší nohy, budou používat opět polštář. Mezi stehna si dáme pedláhev. Přidržíme do přednože. Napodobovat celou prsovou souhru nohou. Dnešní hodina je za nás. Cvičení opakujte 5 až 10 krát. Dodržujte posloupnost, nepřeskakujte, jinak výsledek nebude takový, jako bychom si přáli. A nezapomeňte, vy jste plavci, plavci jsou tým je slavu. Ahoj!